Tak jdem. Pak 50, levá 2, 4, 5 na horizont. Váže pravá 3, 3, 40, levá 4, 30, levá 3, probrzdí retarder zleva. Tak. Poté. Hele, pravá 5 stoupá bude. Volej. Tady se stoupá. Pravá 10. Pachka, sračky, prodej, blablabla. Krásný kolo. Teď jo. Tak, pravá 5, bacha. 100, levá 2, 3, dlouhá, dlouhá, dlouhá. Probrzdí, pravá 3 za balík, i hned levá 3 sračky, to je to parkoviště. Ani to není, ser na to. Tamhle jsou. Tamhle jsou. Aj to je jasný. Tak, tady nekatovat. Tak, 40, paráda. 40 pravá 1, 50, Dál. pravá 1, váže levá 1 přes horizont, Dál. do pravý 3 přes horizont, Dál. pravá 1, váže levá 1, 100, Dobrý. levá 2, brzda, 50 retarder. Zleva, retarder zleva. Krásně jsou tam nasel, ty znalec. 70, levá 1, 2, přes horizont, Dál. do pravý 3, 4, 40, bacha, levá 4, 5 za můstek. Ty vole. Ne. Jsi daleko? Jo, retarder zleva teprve. Tak, 70, ne. Více na úzku nebo něco, jo? Tak tady to je levá 4 za můstek. Jo. Pravá 3, 4, do pravé 3, 100, horizont, vlevo. Bacha, pravá 2, probrzdí do pravé 7, bordel. Fotografové tam jsou. Pěkně. Levá 3, 2, přes horizont 200, pravá 4 přes horizont, to je tady, Dál. pravá 2, 3, 2 přes horizont, 50, brzda, retarder zleva. A to byl ten otevřenější. Takže dvojku, dobře. 70, pravá 2, 40, levá 3, váže pravá 3, váže levá 2. Teď pravá, tady pravá 2, do levé 4 a tady probrzdí do retarderu zleva. Tak, levá 2 dlouhá, Dál. A potom bude 300, ne, pak bude 300, to je ta dlouhá, 300, pravá 2, 3 za 300, bacha, pravá 3, probrzdí do retarderu, levá 5, 7, to je takový ten, No, já trošku si zpomalím. jdu. Na horizont a na horizontu retarder zleva. Pak už bude cíl, Pak je 150, levá 400. 150, levá 4, Jo, aha.
tady to byl sám. Dál. 100, pravá 2, 3, váže 3, přes horizont. A už jsme tam, 50 cíl.